Slavia Fans TV, Slavia Šerif 6-0, rekordní výsledek Slavie v evropských pohárech. Honzo, jak jsi složil dnešní zápas? Co na to říct? Bylo to super a doufám, že si tady tu střelbu přenesem do dalších zápasů. Bylo tam spousta skvělých výkonů, si myslím dneska. Je vůbec někdo, koho bys třeba dokázal vypíchnout jako nejlepšího hráče zápasu dneska za sešívaný? To nejde asi dneska úplně někoho vypíchnout, měli všichni dost šanci, bylo to super, přihrávky vycházely, bylo to dobrý. Dali jsme 6 gólů, je tam nějaký z těch gólů, který bys třeba označil jako nejhezčí, který se ti nejvíc líbil? Pamatuješ si vůbec všechny, protože dneska je těžký jakoby, dneska vůbec všechny jako rekapitulovat. Byl moc pěkný všechny, asi ten poslední, když to tam dorážel do prázdný. Pamatuješ si ten minulý zápas se Šerifem v roce 2009 a myslíš si, že dneska jsme udělali tu správnou odplatu nebo prostě dneska tu správnou tečku za tím šitem, který byl tehdy v tom roce 2009? Určitě. A co od nás čekáš teďka v Liberci po tom, co jsme se možná konečně rozstříleli? Myslíš si, že třeba Mojma Chytil si zaslouží nastoupit zase v základu? Nebo co od toho očekáváš, od toho víkendového utkání se Slovanem? Doufám, že nebudeme rád tu naši házenou a že začneme víc střílet, aby to tam padalo. OK, Honzo, díky moc, díky za rozhovor. Je to hrdina!